Milí přátelé, zdravím vás a pokračuji dnes v načítání celoročního kalendáře zdraví podle tradiční čínské medicíny. A dnes se podíváme na Duben, Květen a Červen. V Dubnu se řeší játra. Duben znamená pro přírodu ohromné změny. Většina stromů a keřů začíná pučet a vyhání nové výhonky. Ze země vyrážejí svěží rostlinky. V zahradách rozkvětají jabloně a meruňky. V Dubnu však přilétají i první ptáci. Probouzejí se ježci, vylézají ještěrky a hadi. Energie jara se probouzí ve své maximální síle. Stejně jak v březnu je toto období, co se týče růstu a síly energie, nejdynamičtějším obdobím roku. Stačí jen pozorovat přírodu, jak rychle, často i během jednoho dne, se na stromech objevují pupence a najednou jsou tam už i lístečky. Inspirujme se přírodou a najdeme tam veškeré návody a moudrosti. Nejvíce jsou nyní ohrožena játra, která jsou hlavním orgánem látkové výměny a metabolismu a tudíž nejvíce ovlivňují všechny orgány v těle. Játra jsou detoxikačním orgánem těla, skladují krev a jsou tzv. chemickou továrnou našich těl. Mimo jiné ukládají vitamíny rozpustné v tucích, zásobují cukr, který postupně uvolňují do krevního řečiště a samozřejmě pomáhají k účinnému trávení tuků. Téměř všechny procesy v našich tělech jsou řízeny játry, nebo jsou alespoň pod jejich vlivem. Jak se oslabení jater projevuje? Játra sama o sobě nebolí, jejich oslabení se projevuje jiným způsobem. Podle čínské medicíny ovlivňují játra svaly a šlachy a také oči nebo nechty. Mezi typické fyzické projevy patří velká svalová únava, někdy i zvýšená teplota, bledá pleť, zhoršující se vidění nebo citlivost na světlo, různé rýhování na nechtech tlak v pravém poděbří, který stoupá nahoru. Pálení žáhy a problémy se zažíváním. Kolem břicha se nám ve větší míře začíná ukládat tuk. Víte, že tuk nám vlastně pomáhá ochraňovat naše důležité orgány? V tomto období mají lidé horší schopnost odolávat všem vnějším vlivům. Propukají alergie jak na té fyzické úrovni, tak i na té duševní. Oslabení jater z pohledu našich duševních pochodů také poznáte zaručeně z emocí, jako je agrese, hněv, vznětlivost a výbušnost, ale také zlost, zuřivost nebo i žárlivost. Jak se dostat do rovnováhy? Naprosto zásadní je nepřetěžovat játra jak stravou, tak i duševní nepohodou a pozvolna začlenovat i pohybové aktivity, které nás nebudou vyčerpávat. Je potřeba probudit klidnou energii zimy. Vhodné jsou rychlejší procházky, jízda na kole nebo běh. Výborně poslouží i různé masáže, které uklidní naše emoce a stres, který výrazně oslabuje funkci jater. Játra mají vysokou regenerační schopnost. Podle orgánových hodin jim od 23. hodiny prospěje klid a teplo. V době od 23. hodiny do 3. hodiny raní nepijte žádný alkohol. Velmi si tím játra poškozujete. Je nutné vyloučit alespoň na období dubna všechny potraviny, které játra oslabují, jako je mléko, mléčné výrobky, nekombinovat kávu s mlékem, všechna smažená a tučná jídla, sladkosti a v neposlední řadě také alkohol. Žádný fast food. Pokud je to možné, dávejme pozor na nadměrné užívání léků. Jaké potraviny nám pomohou posílit játra? Obecně lze říct, že k posílení jater výrazně přispívají potraviny přirozeně kyselé chuti a doplňují je potraviny hořké chuti, takzvané hořčiny. Mezi nejlepší patří ostropestřec mariánský, jednu lžičku několik minut povaříme nebo žvíkáme zrníčka. Dále listy pampelišky nebo extrakt z kořené pampelišky. Pampeliška je obecně základní bylinkou při léčení jater. Vhodné je také pít jaterní čaje, například z řepíku, peliňku, zeměžluče. Na regeneraci jaterních buněk působí dobře jeřabina či pupava bezlodyšná. Při poměrně těžkých jaterních chorobách můžeme použít artičok a to jak čaje z listů, tak i tinktury. Co se týče přípravy pokrmu, je vhodné vaření v páře a zařazení přirozených syrových potravin. Zluštěnin jsou vhodné naklíčené mungofazole a obecně výhonky luštěnin. Mezi projátra prospěšné obiloviny patří bulgur, kuskus pšenice, špalda nebo rýže. Ze zeleniny zařadíme zelený hrášek, zelí kyselé, saláty, řetkvičky, řetkve, kadlubnu, pampelišku, čekanku, kopřivu, polníček, bílou řepu a postupně všechno, co začíná růst. Z ovoce citróny, jablka, hrušky nebo jahody. Pokud konzumujete maso, tak se nyní soustřeďte na játra a pokud možnost ekologického chovu zvířat, dále pak na maso ze slepice, kachny a kuřete. Vhodné jsou zdravé tuky jako olivový v kombinaci s mrkvovou šťávou, bodlákový, rýžový olej nebo kokosový, dále ořechy, semínka a avokádo. Přijímejme druhé jako čisté a jedinečné bytosti. Přijímejme životní výzvy a ozdravme své vztahy ke světu. Květen Srdce Květen je měsíc lásky, příroda je krásně rozkvetlá a plná života. Dynamika nabírá svého vrcholu. Podle astrologického kalendáře stále panuje jaro, avšak podle biologického nastává 16. května léto. Je to doba, kdy vše v přírodě láká svojí krásou a svěžestí, jak zvířata, lidi, tak i všeobjímající energii. Dny se pomalu, ale jistě prodlužují, jsou čím dál tím víc teplejší. Máme větší potřebu trávit čas venku, setkávat se s lidmi, chodit do společnosti a vše směřovat k radosti ze života. Radost, snění, bezstarostnost jsou emoce, které podle čínské medicíny přísluší elementu ohně. V květnu je nejvíce oslabeno srdce, kterému právě element ohně náleží. Vládnoucí barva je začátkem měsíce růžová, světle červená, až následně postupem dnů sitě červená a rudá. Proto je květen měsícem lásky, která živí naše srdce. Je nesmírně důležité pěstovat v sobě energii lásky a předávat ji bezpodmínečně dál. Jak se oslabení srdce projevuje? Srdce řídí krev, cévy, tepny a žíly. Pokud srdce funguje správně, krev v těle plynule proudí. Pokud je však naše srdce oslabené, a nejen fyzicky, proud krve je zpomalen a nastávají blokády, takové přehrady, které zadržují energii v našem těle. Krev z pohledu čínské medicíny nepředstavuje pouze krev jako tekutinu. Ale je to jedna z forem životní energie čchy. Oslabení srdce, myšleno nedostatek energie i přebytek, se na fyzické úrovni projevuje arytmií, dušností, otoky, hormonálními poruchami, nízkým nebo naopak vysokým krevním tlakem, potíže se spánkem a usínáním, bolestí šíje a hlavy pocení, návaly horka, neklidem či maniodepresivními stavy. Na duševní rovině je to žárlivost, extrémní chuť na sex, kterou je potřeba uspokojit, ale i nezájem o sex, hyperaktivní jednání, workoholismus, impulzivnost, hyperaktivita či vyčerpanost, ztráta energie a únava. Jak se dostat do rovnováhy? Jednoduše, posilujme svá srdce. Láska k sobě samému a následně ke druhým lidem a všemu kolem nás vyživuje naše srdce. Emoce radosti jsou ukazatelem cesty, která je s námi v souladu a vede nás tou pro nás správnou cestou. Upřímný a srdečný zájem o sebe, o druhé, o zvířata, či v konečném nebo počátečním smyslu. O vesmír je přesně to, co živí naše srdce a následně rozmíchává životní energii. Každý den od 11. do 13. hodin je naše srdce nejaktivnější, je proto vhodné mít klidnější režim a nepřijímat nic, co nás extrémně nabudí, například kofein, černý čaj, ale i hádky, stres nebo extrémní sporty. A není dobré jej zatěžovat ani velkým množstvím potravy. Vhodnější je krátký spánek nebo klidná procházka. Obezita i nadváha výrazně přispívá k oslabení srdce, je proto důležitá denní fyzická aktivita. Pamatujte, že pro zdravé cévy a srdce je důležitý pohyb stejně tak jako zařazení hlubokého dýchání srdce je sval, který pravidelnou aktivitou sílí. Zařaďme tedy do svého pohybu procházky, chůzy po schodech, plavání, jízdu na kole nebo i svižnější aerobní aktivity. Jaké potraviny nám pomohou posílit srdce? K srdci náleží hořká chuť, takže potraviny právě této chuti posilují naše srdce zařaďme do svého jídelníčku výrazné množství zeleniny, zejména čekanku, kopřivu, polníček, červenou řepu, červenou papriku, růžičkovou kapustu, rukolu, saláty, zralá rajčata, řetkvičky či artičoky. Z ovoce nám poslouží krep, Kdoule, maliny, ostružiny, borůvky, angrešt nebo kterékoliv, které právě roste zluštěnin jsou to převážně naklíčené mungo fazolky, sojové klíčky, čerstvý hrášek, červené fazole, mezi vhodné obiloviny amarant, pšeničné klíčky nebo žito. Pro ty, kdo konzumují maso, je vhodné střídně grilované a hojně obalené v bylinkách, jehněčí a skopové. Je dobré omezit sůl, která zadržuje v těle vodu a vodu spíše do pokrmů přidávat. Omezit konzumaci smažených, nezdravě tučných jídel a uzenin. Naopak je důležité konzumovat v dostatečné míře zdravé tuky, a to i když máme nadváhu. Mléčné výrobky konzumovat převážně zakysané. Výborné jsou čerstvé bylinky a koření jako šalvěj, bazálka, oregano, rozmarín, saturejka nebo kurkuma. Na posílení srdce se doporučuje syrový česnek, zázvor, cibule, lněné semínko nebo také pití čajů z kozlíku lékařského, třezálky, meduňky, srdečníku, peliňku, jmelí či pupeny, květy i listy hlohu. Neexistuje nic než láska. Jak to vypadá v červnu? Červen, tenké střevo. Červen symbolizuje příchod léta, krásných dlouhých teplých dní a krátkých voňavých nocí. Vše v přírodě začíná pomalu jen být. Smích a radost naplňuje v tomto období naše životy. Jsme plní očekávání z příchozích prosluněných dní, sníme a plánujeme, jak strávíme léto červnu je nejvíce ohroženo tenké střevo, které nese podle tradiční čínské medicíny symboliku ohně. Barva tohoto období je červená. Tenkým střevem přijímáme potřebné živiny do těla a je tedy jakousi vstupní branou pro vstřebávání výživných látek a tekutin do organismu. Je tedy velice důležité, jakou energii ve formě potravy, ale i tu duševní přijímáme. Plocha tenkého střeva je údajně stejně veliká jako tenisový kurt, proto je důležité o něj pečovat kvalitní stravou a radostným duševním zdravím. Jak se oslabení tenkého střeva projevuje a jak nastavit patřičnou rovnováhu? Párovým orgánem tenkého střeva je srdce, o kterém jsem před chvíličkou mluvila. Tenké střevo ze své hlubší podstaty tedy chrání naše srdce, zabraňuje přílišné horkosti a přemíry napětí. Toto napětí vypouští tenké střevo skrz močový měchýř ven z těla. Při močení můžeme tedy pocitovat pálení a řezání a v horších případech i zánět močového měchýře. Tenké střevo je tvořeno dvanáctníkem, lačníkem a kyčelníkem. Poruchy těchto částí mají druhotně vliv i na páteř, slinivku a tím i na sliznice. Bolesti žaludku, nadýmání a průjmy patří k projevům onemocnění. K nejčastějším potížím vycházejících z nerovnováhy tenkého střeva se řadí průjem. A to jak ten akutní, tak i chronický. Rozlišovací schopnost střeva, co je pro nás dobré či nikoliv, je v tomto případě značně omezená. Pokud jste se setkali s takzvaným průjmem ze strachu, Ať už před důležitým setkáním, zkouškou, cestou, tak to nám jen naše tělo říká, že jsme pod tíhou strachu a nesprávného vyhodnocení situace. Tělo neví, jestli je to pro něj dobré nebo špatné, a rychle se těchto věcí zbaví, a je jedno, zdali se to týká jídla nebo myšlenek a emocí. Nechme vše tedy tak nějak plout a s důvěrou se odevzdejme nejistotě z nepoznaného. V dnešní době se hojně oslabení tenkého střeva projevuje nesnášenlivostí lepku, takzvanou celiakií. Přemíra lepku způsobuje poškození sliznic a následně horší vstřebatelností živin. Na duševní rovině se tito lidé často potýkají s myšlenkami, že takový život, který žijí, vlastně nechtějí, Nedokáží přijmout, že vše, co prožívají, je dobré a má hlubší smysl, ať už se jedná o pocity malého dítěte, tak i dospělého jedince. Podobně je tomu i u krónovy choroby, chronického zánětu tenkého střeba, kdy se lidé trpící tímto onemocněním cítí přehlíženi, zažili dlouhodobý konflikt v rodině, která ho plně nepřijímala a v dospělosti, kdy nemoc nejčastěji propuká, mají potřebu vše zvládnout sami a nechtějí, aby jim kdokoliv mluvil do života. Neberou ohledy na ostatní, až tato choroba je nutí přiznat si, že pochybili a že jen svojí kázní, cestou k sobě a umírněnou stravou můžou ozdravit jak své střevo, tak i duši. Stres, kritičnost, i k sobě a neustálé a neuměrné analyzování jsou největšími nepříteli tenkého střeva. Práce s dechem, přijetí své jedinečnosti i situací, které zažíváme, vděčnost a pokora jsou důležitou cestou k uzdravení. Jaké potraviny nám pomohou posílit tenké střevo? Nejaktivnější doba pro tenké střevo je mezi 13. a 15. hodinou. Není tedy vhodné jej v tuto dobu zatěžovat jakoukoliv stravou, která v něm bude dlouhodobě stagnovat. Dobré jsou zeleninové či ovocné šťávy a saláty nebo bylinkové čaje. Vhodné je zařadit i šťávu z mladého ječmene nebo chlorelu. Důležité je konzumovat přirozené potraviny obsahující vlákninu a vyvarovat se. Umělým potravinám, zejména cukru, velkému množství živočišných tuků, omezme kupované pečivo, kávu a alkohol. Je dobré pít dostatek tekutin, nejlépe čistou vodu či zelený čaj. Před snídaní nebo večeří si dopřejte doplněk stravy ve formě lněného či rybího oleje nebo oleje z trestích jater, kterými zajistíte kvalitní zdroj omega-3. Co se týče typu stravy, vycházejme z doporučení pro předešlý měsíc květen a doplňme ji o to, co nám nyní roste, například špenát, řetkvičky, zelené saláty, čekanka, chřest, okurky, rajčata, jahody, třešně, maliny. Zluštěně jsou to převážně fermentované výrobky. Miso pasta, Tempech na to, naklíčené mungofazolky, sojové klíčky, čerstvých hrášek, červené fazole, pro posílení slinivky a zlepšení stavu sliznic, nejen střev, je vhodné zařadit bezlepkové obiloviny, jako jsou jáhly, pohánka, amarant či rýže. Pro ty, kdo konzumují maso, je vhodné střídně krylované a hojně obalené v bylinkách jehněčí a skopové. Je dobré omezit sůl, která zadržuje v těle vodu a vodu spíše do pokrmů přidávat. Naopak je důležité konzumovat v dostatečné míře zdravé tuky a to i když máme nadváhu. Mléčné výrobky je vhodné konzumovat převážně zakysané. Výborné jsou čerstvé bylinky jako pažitka, máta, tymián, šalvěj, bazalka, Oregano, rozmarín, saturejka nebo třeba kurkuma. Mějme se rádi takový, jací jsme. A já jsem se ještě chtěla pochlubit na závěr tohoto kalendáře, že jsem si nedávno objednala od paní Jany Malinové, se kterou jsem se tak trošku seznámila na Facebooku že jsem si od ní objednala skvělou mast, která nádherně voní, protože je vyrobená ze smrkové pryskyřice. A tak nádherně voní, připomnělo mi to nejenom přírodu nádhernou a lesy, ale také vlastně když jsem asi před no už je to hodně dávno před 35 lety chodila k jednomu panu léčiteli ve Staříči, jmenoval se pan Míček a ten vlastně poznal čím je člověk nemocný podle grafologie, tedy podle písma a on mi právě často dával vlastnoručně vyrobenou takovou mast a nádherně právě voněla a byla vyrobena z toho smrkového, ne jehličí, ale z té smrkové pryskyřice. No byla to krása a právě teďko mě přišla od té paní Malinové taky taková mast, já už myslela, že už to nikdo nedělá nebo už se na to zapomnělo a je to, bych řekla, přesně ono. A moc se těším, že to vyzkouším jednak na lupy do vlasů a jednak, že bych možná podpořila i trošku růst vlasů, protože po tom moribundusu mě strašně moc vlasů vypadalo. Vypadá to, že si budu muset koupit nějakou další paruku nebo co. Tak, že bych podpořila růst vlasů, protože to, co mě vypadalo, Cítím v hlavě, že mám takového ješka, že už to roste, tak bych to trošku tím přihnojila. A zatím je nejkouzelnější na té masti ta překrásná smrková vůně. Takže všem doporučuji, a ta paní Malinová vyrábí také sojové svíčky a má své webové stránky a také svá vlastní mídla tvoří. Její webové stránky jsou www.svíčkymaja.cz určitě nahlédnete. Je to i pastva pro oči a ty výrobky jsou opravdu originální a budou se vám určitě taky moc líbit jako mě. Tak mějte se krásně a přeji vám krásný jarní doben. No, dneska to moc teda nevypadá, dneska nám tady nasněžilo, máme tu bílo jako málem o Vánocích, ale budeme doufat, že to brzy roztaje a jaro bude tady. Tak, mějte se, nashledanou.